Dungeons and Dragons je hra, kde je možný úplně všecko. Musím ho trefit do hlavy. Já střílím teda taky, já jsem elfí hraničář a já mám velkou historii střílení. Hráči jsou v podstatě jako hlavní postavy. Oni vymyslejí akci, popíšou ji a já po tom, co oni hodí kostkou, tak vyhodnotím, co se stalo. Vystřelíte, oba dva trefíte, i trefíte ho do obličeje a do krku. Čaroděj se zakomácí. Ten mrtvej, to je dobrý. A padá dolů. No hlavní roli ve hře mám samozřejmě já. Já totiž rozhoduju o osudu světa, že jo, já jsem prakticky za to bůh. Smuténkov. Svět ztracených hrdinů. Pláčem protrhaných kapesníčků a pošlapaných legend. Takže můžu dělat úplně cokoliv. A tak přichází hrdinové. Já jsem si připravil elfa hraničáře. Hraju člověka mnicha s obratností +4. Já jsem si připravil postavu trpasličového válečníka, protože jako já mám hodně rád bojové sporty. Myslím si, že moje postava je hodně dobře udělaná. Má fakt dlouhou historii. Já už jsem s ní hrál 5 levelů. Moje obrané číslo je 17. Potřebuji se jako vybít a jako v té podmínce to jako nejde úplně jak na ulici. Ti tři jsou absolutní legendy. Já jsem je našel na Discordu a proč si myslím, že jsou dobří? No protože jsou to ty tři, co se mi ozvali. Já jako hráč určitě můžu přinést spoustu věcí, co se týče roleplay a hraní postavy, protože jsem fakt jako slušný herec. O jo, třeba teďka jo, vztek. Moje postava může příběhu nabídnout hlavně obratnost a sílu v boji. Jo, nebo třeba smutek. Já si jako slibuju od hry, že budu moc jako hodně mlátit, rozbíjet, bourat a nikdo na mě za to nebude naštvaný. Mě prostě strašně baví čísla. Že moji hráči nevědí, že je čeká absurdní dobrodružství? Ne, to si myslím, že není žádný problém, vždyť prostě jsme profesionální hráči, že jo? Jo, nebo když jsem jako fakt třeba veselý úplně. Můžu tady jako bezdůvodně mlátit lidi? Jaká byla otázka? Já si myslím, že se nemůže vůbec nic pokazit. Já si určitě slibuju od hry, že si udělám nové kamarády a že spolu zažijeme úplně peckovní věci, na které budu ještě dlouho vzpomínat. Poslední naděje lidstva je svatý grál. Kalich nekonečné moci, schopný změnit realitu a ze zaplivaných vesnic a měst udělat o něco méně zaplivané vesnice a města. Stačí se jen napít a představa se stane pravdou. Já jsem prostě vzal svoje oblíbené scény, dal jsem je dohromady a udělal jsem z nich absolutně epický příběh. Každý správný hrdina ví, že odpověď na základní otázku hrdinství leží nahoře na kopci. A jelikož ve světě Smuténkov je kopec jedinej, tak jste přišli k němu, protože tam nejspíš čekáte svatý grál. Dobře popsaná úvodní scéna hráče vtáhne do děje. Musím říct, že zatím ten příběh vůbec jako nestíhám, jako že jsem se ještě nechyt pořád. Jako. Neuvěřitelné, ten DM je prostě fakt jako dobrý. Přece nemám deník plný vysokých čísel, jenom abych jako poslouchal příběhy. Na kopci leží hrad a na jeho vrcholku stojí rozpažená postava. Vypadá to jako kouzelník, který zaříkává. Perfektní situace pro mě. Nepřítel, zbraň, útok, konec, masakr. Já se rozbíhám útočit na čarodě. 19. Výborně. Přibíháš přímo od ten kopec a útočíš na čaroděje, který ale stojí o 50 metrů nad tebou, to znamená, tvůj útok je zbytečný. To se mi stává často. V Pánovi prstenu, když jsem měl objevit ten bílý čaroděj, tak oni říkali, že musíte zaútočit hned, než vás stihne jakoby ušknout. No já tam právě běžím, rychle, ale. Tak rychle nahoru. Tak jdem. Jože, já vystřelím. S ostrostřelcem máme -5 na útok, ale +10 na zranění. Já střelím teda taky, já jsem elfí hraničář a já mám velkou historii střílení. A mlásk, mlásk. Vystřelíte, oba dva trefíte, trefíte ho do obličeje a do krku. Čaroděj se zakomácí. Ten mrtvej, to je dobrý. A padá dolů. A jak padá, úplně jako Saruman v Pánu prstenů, no letí a dole se úplně roztříští. A vy vidíte, že nejspíš byl z kartonu. Jak jako z papíru. Proč z kartonu? Mně se strašně líbila scéna z Pána prstenů a Sarumana, ale nechtěl jsem, aby byl hlavní boss hned na začátku příběhu. Jako... A ty zároveň, jak si praštil do té skály, tak si všimneš vlastně dvou věcí. Jedna je, že ta skála zaplakala. Úplně, jako kdyby jí to bolelo. Typické, no. A zároveň ve chvíli už tu sekeru vlastně stahuješ zpátky a ten čaroděj padá dolů, tak kus jeho kartonu vlastně spadl přes dřevěnou ceduli. Ta cedule je šipka nahoru víceméně, no? A je na ní napsaná básnička. A je tam napsáno, ať si voják, sedlák, chytrák nebo vůl, z tvé nejcennější chlouby zbyde jenom půl. Tak PJ nás hodil úplně do skvělé situace prostě. No já prostě šplhám. Hoď si na atletiku. Atletiku, velmi rád. Mám přesně 17. Pod tvýma rukama kameny pláčou. Co nedivím. A ty zároveň jak šplháš, tak cítíš, jak tvá nejcennější chlouba, ať už je to cokoliv, tak se pomalinku zmenšuje. A nasávají ty plačící kameny. Mm-hmm. Můžu myslet něco jiného při té chloubě? Dungeons and Dragons je hra, kde je možný úplně všecko. A zatímco teda šplháš, tak si hoď na podvádění, na lhaní.
spousta mých bratří z kláštera jsou eunuši. Myslím, že se mi skvěle povedlo zahrát RP v RP, kdy jsem zahrál na DMa, že mi jde o moji chloubu. Tvoje lhaní těm kamenům není tak intenzivní asi a ty cítíš, jak skutečná, jak tvá skutečná chlouba postupně ztrácí na významu. Nepřijdu o žádnou svoji zbraň, to klapo krás. Bych chtěl zkusit stopování nebo přírodu a najít jinou cestu. Dobře, hoď si na stopování. Když postupuješ po svém hraničářství, postupuješ kolem kopce, tak vlastně zjistíš, že za ním leží tak trošku ukrytý les, který se, když nejseš dole pod kopcem, nedá všimnout. Mě hrozně fascinuje, že si někdo vůbec myslel, že bych obětoval to nejcennější, co mám, půlku mojich levelů. Vy mezi tím šplháte nahoru a jak ten čaroděj, který spadl dolů, byl celý z kartonu, tak vy zjišťujete, že i hrad jako takový je maketa. No, to by trochu lepší. A v tu chvíli ale i vy vidíte les a temnou mlhu. Mně přijde, že vůbec to, jako se to nesoustředí na můj příběh, ta hra. Jo? Já nemám v příběhu nic s papírovýma hradama. Já už jsem se s mlhou setkal v minulém dvodružství, protože mám dlouhou historii. A když vejdeme do té mlhy, tak o to může být magická bytost 1/6. Já vám když tak řeknu, já to poznám, já už jsem to hrál. Jako první lokace dobrá, se přiznám, že jsem možná trošku jako zklamaný. Jako hodil jsem dobře na toho ostrostřelce, ten se mi povedl teda, na papírovou krabici. Jako PJ věřím na morální ponaučení a tady máte jedno jednoduchý. Není všecko tak, jak se na první pohled zdá. Já doufám, že si z toho hodně odnesou. Kolosální bytost, kolosální, opravdu jako nadutá, jako kdyby měla ohromné množství svalů, ale jakmile mlha projde, tak vy vidíte, že je celá z cukrový vaty. To jsem ještě v pravidlech neviděl, jaký to má čísla. Je to jenom deskovka, tak proč neriskovat? Já okamžitě útočím, já jsem hrál iniciativu, takže já mám teďka 3 útoky, takže já si na to hodím. Sice pořádně neznám ty pravidla, ale když na té kostce hodíte tu 20, ten kritikál, a já vyskakuju zuběma ta sekerama, můžete ty sekery do něčeho zaseknout a zasekávám se mu do kolena. To je tak úžasný pocit! Hele, lítá z ní hromada cukru, ale vypadá to, že v místech, kde prostě ten cukr mizí, tak prostě z něj jenom odpadávají chuchvalce. Vypadá to, že nekrvácí, nemá žádný zranění tohohle typu, ale zasadil si mu tvrdý úder. Vyvolám si společníka a je to můj Gryfon z minulé hry, kterou jsem hrál ještě s minulým PJem. Já nechci hrát nějakou cukrovou vatu. Já jsem chtěl hrát normální příběh, dračákový, plný emocí. A společně útočíme. On má moji iniciativu, takže já střílím s lukem a Gryfon letí vlastně na toho vatového člověka. Dobře. A ten přilítá a boří zobák přímo do té cukrové vaty. Prolítá s ním úplně hodně ukous kousek, nicméně ten cukr, který vykous, tak vypadá, jak kdyby mu plnil pusu a on úplně se dáví, protože prostě měl už příliš cukru a potom vlastně jenom takhle se stáčí a zapadává do lesa a tam prostě po něm se slehne zem. Já jsem toho Gryfona měl 4 roky. 4 roky jsem ho měl. Toho Gryfona je mi líto, ale když ho na mě vytáh z jiného dobrodružství... To nechci hrát takový příběh. Jak jako z jiného dobrodružství? Tohle je moje dobrodružství, tohle je teď důležitý. Já chci, aby si ho zapamatoval. Vypadá to, že vaše útoky, fyzické útoky na něj nemají vůbec žádný vliv. A teďka použiju konečně tu cukrovou vatu, co mám stále v sobě. A jako drak z vrchu dělám pojem. To je málo. To je málo, takže se mi to nepovedlo. A teď tímhle útokem, on tě vtáhnul do sebe, to znamená, ty teď plaveš uprostřed něj a seš prostě uprostřed cukru a začínáš se pomalu dusit. Použil jsem 3 útoky za kolo, 3x neúspěch. Použil jsem ochromující úder, neúspěch. To už skoro nevnímáš, no. A teď on teda ještě zvedá ruce, práská do země. Vyplácal jsem úplně všechny své možnosti. Ty už jsi skoro vyřazený, ty už skoro taky, co děláš? Je to asi skoro vaše poslední šance. Proč házím tak špatný čísla? Já vytáhnu svůj měch s vodou a chrstnu to na něj, abych ho probudil. Tyhle kostky u mě skončily, kupuju nový. A je vidět, že to na něj extrémně platí, že voda cukrovou vatu totiž smrskává dohromady a ona potom se nedá jíst, že jo? To si pamatujete určitě, když jste třeba na pouti, že prostě když na vás naprší nebo to, tak je taková tvrdá a to se přesně děje. Všechny druhy útoku jsem použil. A pak voda. Nápad. Vždycky, když hraje, tak jsou to jenom čísla. Ale viděli jste jeho výraz ve chvíli, kdy hodil vodu a ono to vyšlo?
To je přesně to, o čem mluvím. Ty se probíráš a vidíš, jak ten obr úplně řičí bolestí, protože má uprostřed hrudníku zmoklou díru. Sekre vůbec nepomáhá, já už vůbec nevím, co mám dělat. A teď hraješ ty. Ale moment, já už vím, co udělám. No já ho začínám okamžitě žrát, co jiného? Proč golem z cukrový vaty? Standardně jsou souboje o kostkách, jestli zasáhnete, kolik zraníte, jaké přesné schopnosti použijete. No, tak hoď na... 19. Ale já chci, aby hráči byli kreativní, aby si vítězství zasloužili, aby si mohli užít ten pocit, kdy něčeho dosáhnete sami. Můžu na něho použít schopnost Enhance Ability, které ti můžou dát třeba sový uši nebo medvědí sílu, ale já bych mu dal kravý žaludek. Dobře, ale pojď, dej mu kravý žaludek. 16. Dobře jsme mu dali. Normálně jsme ho vypli. A to je přesně to, co zbývá, to znamená, ty zevnitř něho se prokousáváš a jak on už to předtím namočil a ty máš spoustu prostoru v žaludku, tak se prokoušeš vlastně... Má 4 žaludky teď. Dokonce. Tak se dostaneš až přímo k jeho srdci. No, trošku jsem se, ne moc, trošku jsem se bavil. Jako, no. A on se už jenom komíhá. Ne! A postupně se jako cukr rozpadává do celého prostředí a vlastně jak se rozpadne, tak jsou z něj jenom zrníčka blízkajícího se cukru, který prostě plynou dál. A cesta před váma je otevřená přímo směrem na Grál. Radši bych hrál Pána prstenů, ale no, aspoň trošku jsem se bavil teda, když už nic. Ten souboj trval hodinu a půl a mě se povedly dohromady 3 útoky. Jsem se malém udusil. Jsem opravdu zvědavý, co nás čeká dál. To, co golem chránil, je vratký most přes rokli plnou mlhy. Na druhé straně už vidíte, vypadá to jako rozbořená stavba. Opravdu už cítíte, že ta mlha vychází právě z toho místa. Pokud Grál někde je, pokud máte možnost ho získat, tak právě tam. Od televize se tyhle scény hodnotí úplně jinak, než když jako hráči stojíte v kůžích těch hrdinů. Jsem strašně zvědavý, jak jinak tuhle ikonickou scénu zahrajou. Ve chvíli, kdy přicházíš k mostu, tak se tam odsud vyloupne z mlhy postava. A zastaví tě rukou a řekne, stůj! Když přicházíš k mostu jménem Uj, dřív odpověz na otázky 3, jinak navěky v temnotě už žij. Já tady ale nechci umřít. První otázka, jaké je tvé jméno? Já se jmenuji Taklin. Druhá otázka, po čem tady toužíš? Po Grálu svatém? Třetí otázka, jaká je tvá nejoblíbenější barva? Modrá. V pořádku, můžeš jít. Tak jsem tady. Doufám, že to zvládnou i kamarádi. Tak teď já. Pokračuješ. Přistupuješ? Přistupuju k němu. No, na otázky já jsem expert. Moje postava má úplně skvělou historii, co se týče otázek. Já jsem hrozně starý elf, takže... Jsi připravený? Jsem připraven na tvé otázky. První otázka. Jaké je tvé jméno? Tohle bude Lačes. Kerandil. Druhá otázka. Jaký máš tady účel? Přišel jsem hledat svatý grál. Třetí otázka. Co se stane, když meteorit spadne na zemi? Jaký je tlak mezi dopadajícím meteoritem a tou zemí? Přesně na centimetry. He? Utočím. Můj minulý vypraveč by tohle nikdy neudělal. Když se to o to pokusíš, tak tvoje tělo vyletí do vzduchu, zakroutí se, úplně se ti stáhne a ty pak padáš do temné propasti a zmizíš na věky. To je ale blbá hra. Na věky jako... Jseš teď prostě pryč. On fakt umřel, ale jako bylo to dobrý s tebou hrát. Nemůžu říct, že bych byl šťastný, že zemřel zrovna on, ale na druhou stranu... Ale tohle se nikdy v minulý vypravěč, kdybych já byl to? Furt mluví o tom druhém PG. Ale musíš to přijmout, je to ve hře. Prostě smrt je součástí hry, že jo? Si vytvoříš novou, ne? Já chci domů. Co děláš ty? Na první level. Já bych přistoupil a zase zastaví tě a když přicházíš k mostu jménem, jsi připraven? Přece neobětuju svoji postavu. Ano? První otázka, jak se jmenuješ? Darwin. Druhá otázka, jaký je tvůj účel? Jsem strážce. Jsem mnich strážce. Třetí otázka, jaká je tvá oblíbená barva? Já nemám určitou žádnou oblíbenou barvu. Jaká je oblíbená barva? Můžu se na to hodit? Na vnímání. Jsi jistý, že musíš odpovědět ze svého srdce? Jak si mám vybrat? Že ti žádné pravidla nepomůžou. Je to čistě jen na tobě. Bílá? Žádná bílá. Pravidla či... Velku stojí, kouká na tebe, pak tě chytá za rameno a říká... Správně. Můžeš jít. Bílá. Nyní vstupujete do chrámu,
do svatyně Grálu. Zvládneme to teďka ve dvou? Cítíte, že z jednoho konkrétního místa vychází tuny mlhy, které zamořují celý tento svět. Jste na konci své pouti. A vy víte, že když se z Grálu napijete, splní se vám jakékoliv přání. Můžete zachránit Smuténkov, můžete pomoci svému příteli, který byl svržen do propasti. Dokonce byste mohli si přát libovolné jiné přání, ale teď už je to přímo na vás. Musím říct, že jsem byl fakt jako úplně naštvaný, když jsem myslel, že mi zabil postavu, ale on to má vymyšlené. A je to v podstatě o tom, že mě zase oživí, takže jako super emoce, fakt se mi to líbí. A je fajn, že to takhle, jako, že to takhle dává smysl dohromady, no. Před vámi se tyčí kamenný kalich. Po jehož malé straně je malá gilotinka. Ta gilotinka jakoby začínala cestu. Je to jako když v zoo hodíte minci, která jede dolů, se postupně ztrácí a spadne dolů. V takové situaci už není postava a hráč, je prostě jenom hrdina. A já jsem strašně zvědavý, jak tuhle situaci vyřeší. Ale víš co? Přece si nenecháme vseknout hlavu. Už to není hra. Ten blázen tam chce strčit hlavu? Obětuju se. Jak k němu přijdu, obejmu ho a strčím tam hlavu a přetáhnu za provázek. Věřím, že tohle je moje cesta. Myslím, že dnešní hra splnila přesně, co měla. Každý bude odcházet jako jiný člověk, než jaký přišel. To zajímavý pocit. Ale ve chvíli, kdy se tvá hlava ponoří do vody, tak ty najednou máš pocit, jak kdyby jsi se vznesl úplně ze světa a měl na dosah úplně cokoliv si přeješ. A cítíš, že můžeš vyslovit jedno přání a podle toho, co řekneš, tak se stane. To zahrál dobře. Byla to zkouška, já ji zvládl. Jo? Jeho postava dostává úplně jinou hloubku. Jeden řešil jenom kostky a pravidla, ale já už teď vidím, jak si zapisuje nápady na emoční příběh své postavy. Možná bych se taky měl víc zaměřit na charakter a emoce, než na čísla. Druhý neustále řešil sám sebe a svůj příběh, ale já teď vidím, jak fandí svým kamarádům, jak chce, aby uspěli. Oni mě zase oživí a úplně super emoce. A třetí, agresivní hovado a podívejte se, obětoval se za přátele. Přesně o tom je Dungeons & Dragons, přesně to nám ta hra dává. Ale jak to mám sformulovat? To bude epický. Mám asi nového oblíbeného PJ. Můžu si přát cokoliv. Fakt cokoliv? Takhle se bude reálné přátelství. Lepší než Pán prstenů. Dnes se mi je povedlo spojit způsobem, který jen tak nic nezničí. Chtěl bych být strašně bohatý.